Takže čau, tady Bendy Channel, dneska si řekneme teorii o Audrey, tato teorie napadla sama mě, takže jsem zvědavý jestli se vám bude líbit, napadlo mě jestli o Audrey není náhodou Linda Stein, o které jsme slyšeli v Henryho tajné nahrávce ve třetí kapitole. Tato teorie by se dala jednoduše vyvrátit, jelikož nevíme zda je Linda Henryho dcera, přítelkyně nebo manželka. Ale pokud by byla jeho žena, tak by tato teorie mohla dávat smysl. Když se podíváme na gameplay trailer na Badr, tak tam můžeme vidět, že Odry má jednu inkoustovou ruku a tu druhou má celkem normální jako člověk. What? Problém ale je, že kromě Jo Ehodru a na konci hry jsme žádného člověka neviděli. Ale když se podíváte na ruku Alison Angel z páté kapitoly a pak se podíváte na tu normální ruku Oto Odry, tak vypadají odlišně. Taky jsme v gameplay traileru slyšeli o Odry říkat, co se to se mnou děje. Oh jelikož hra není prequel ani sequel k batimku, ale příběh se bude odehrávat ve stejné době jako, když byl Henry ve studiu, tak si myslím, že Linda se mohla vydat Henryho hledat, ale něco se stalo a stala se z ní Audrey, teorie může být vyvrácen na tím, kdyby ten holčičí hlas na konci hry patřil Lindě a byla by to Henryho malá dcera, pokud nevíte tak na konci hry nějaký hlas řekne, řekni mi další příběh strýčku Joey, tak Jo já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano nezapomeňte zanechat like, odběra, komentář, co bych měl příště zlepšit, mějte se a čau.